tady dokonce mám, co mi poradili vůbec po Iránu, když mě to rozstříhali, tak tady mám pastu nebo ne, vosk, takový to něco. To jsem ještě udělal rychle, jak jsem tě neslyšel. A potřebuji vosk na vlastně, jo, tamhle. A přijdu a tam asi 50 druhů. Dokonce jsem doma, až já se zavolám tohle. Ač už to nebude. Taky se dá potom tady z toho, to mám připravený jakoby jak ty knihovně. Takhle jsem dělal selfiečka a než mě naučil táda, že tam existuje i ta druhá strana. Já vím, je, jako ten zadní puťák je lepší, že? Je lepší, no. Jo? Jo? Tak jo, jdem na to. Takže jsem to dělal vlastně dobře, jo? Zhru do boje. Tak jdeme na to. Na předvolební billboard, ne? Vypadá to vy to dokáže. Dobrý. Bůh s námi. Před nezdravými potravinami, prázdninovými lokacemi, kde prší. Prosím. Jo, tak ukáž, ukáž. Tohle, to je skvělý, to snad nejsem já. Nemáme. Nemáme. Prostě nemáme. Ale bude něco většího. Bude něco hodně většího. Tak, pane! Dobrý! To je kára Honzy Tuny!